kdy nakonec divoká remíza v Příbrami 3-3, jak moc náročné to utkání bylo, hlavně asi z hlediska toho terénu? No, terén byl šílený, sami jsme to viděli. Viděli všichni, viděli jsme už při příjezdu, že to nebude nic ideálního pro nás. Bohužel se nám to pak potvrdilo, i vlastníma chybama jsme se vlastně dostali v vozovkách do nesnází, kdy jsme museli otáčet výsledek. O to víc to mrzí, že jsme to nezvládli. No. Zažil jsi už někdy takové utkání, kdy si vlastně tým v první půli střelí dva vlastní góly nešťastné? No, asi nepamatuju si to ani, možná někde to tak ve světě je, ale tady teď si to nepamatuju a já určitě jsem tohle nezažil. Bohužel to mrzí, samozřejmě jsme ten stav pak otočili a bohužel jsme to nezvládli, ten konec. Ve druhé půli jste vstoupili skvěle, Abdala Sima střelil nádherný gol. Věřil jsi, že už to utkání v úzovkách dohrajete v klidu? Jo, druhý polčas byl úplně odlišnější než ten první. Byl tam pohyb, byla tam nabídka i na takovým těžkým terénu. Myslím, z kraje po prvního polčasu, no, ve 20. vteřině jsme mohli vyrovnat. Simiš to tam prostrkával, takže myslím, věřil jsem, že to otočím, nebo věřil jsem, že minimálně ten gol střelíme a potom jsme dostali pokyn z lavičky, že se bude zhoršovat počasí, že to nebude ideální snažit se to co nejdřív střelit ten gol, což jsme naštěstí dali, ale nezvládli jsme jednu poslední situaci, no a bohužel jsme tady nechali dva body. Nebrzdilo vás té první půli, že jste za každou cenu možná chtěli hrát svou hru, svůj fotbal? Jo, bylo, myslím si, že to tak bylo, že nebyli jsme tak dostatečně připraveni na to, ten terén nebo občas ty přihrávky, mysleli jsme, že to bude v pohodě, ale jak to bylo namrzlý nebo zmrzlý prostě, tak to nabralo z toho obrovskou rychlost a moc se s tím dělat nedalo, takže všichni jsme se s tím zžívali, bohužel pro nás, že se některé věci nepodařily, prostě to se stane. Jsme rádi, že se nikdo nezranil, teďka to je to hlavní a musíme se prostě odrazit do toho dál a další zápas musíme zvládnout. No.